Dámy a pánové, naším dalším hostem je Václav Bláha alias Divokej Bill. Václav Bláha, jste frontman nebo vedoucí, nebo jak je to, jak se to má říct správně? Kapelník bych řekl. Kapelník. No, a já nevím, jak je rozdíl mezi frontmanem a kapelníkem. No tak frontman je ten, který tu kapelu žene na koncertě, nejvíc dopředu, nejvíc je vidět, bych řekl. A kapelník je taková ta skrytá síla vzadu. Takový ten ředitel vlastně. No ne, tak já, ani ne, tak my to máme tak spíš jako rozhozený, ale já jsem tu kapelu jakoby založil a měl jsem na začátku tu vizi. No a vy slavíte 20 let, budete slavit, že jo? V O2 aréně. Ano. To je vždycky porce O2 Arena, ale vy jste nějak všichni z Úval, jsem koukal, že jo? My jsme Úvaly a blízké okolí. Úvaly? Tři členové, třeba tři kluci jsou z Úval a ostatní zbylí vesnice po okolí prostě. Jedna parta vlastně celý život, to spolu táhneme. No to je obdivuhodný, ne? Jo, to já vím. Celý život. Jak si to vysvětluje? Ne, vy jste na to narazil, tohle já zrovna jako na tom cením úplně nejvíc. Z toho mám největší radost, že jakoby se nám vlastně podařilo tu partu podržet takhle dlouho. A... No to má hodnotu, ale tam se čím si to vysvětlujete? Vždycky je to vzácno. No prostě se to tak nějak asi potkalo. My jsme se znali už vlastně od základky a tak pak se nějak dostavil úspěch. A to vás a to nás spojilo vlastně spojilo a pak jsme zjistili, že vlastně to nechceme, aby to nikdy skončilo. Hmm. No a jak to u vás děláte třeba s muzikou, s textama, kdo vymýšlí muziku? Máte na to taky organizaci, nebo si to děláte při zkouškách? Ne, tak vždycky někdo přinese nějaký nápad. Klasický ohýnku, 3 kila na španělku. Počkejte, tak si teda nejdřív uděláte ohýnek, jako takový sezeníčko a při něm někdo řekne, že má takový... Ne, to... Někdo... Přinese ten nápad z domova většinou. Ale taky kolikrát máme zkušenou na takovém špičkovém místě, kde venku se dá ten ohýnek hned udělat. Není to žádný zástavby, nebo tak je to v Úvalech na náměstí, prostě v takovém zašitým prostoru. Takže občas ten ohýnek děláme a tam vlastně jsme vlastně vznikli. Půlka kapely vlastně jsou countrysti a tak nějak jsme to takhle z toho vlastně udělali kapelu takovou něco mezi country a něco mezi big beatem. Ano, no oni tomu říkají folk country, nebo jak tomu říkají? Ne. To jako bych nějak úplně ne to... No tak já bych rád, kdybychom to nějak pojmenovali. To říkám, takový big beat s akustickýma nástrojema. Nevím, jestli divědí, máme obsazení housle, harmonika, banjo a pak klasický takový big beatový základ, bubny, basa, kytara. No a třeba texty dělá... Texty dělám z velké části já. Prochajda, náš kytarista, píše pár písniček, Štěpán píše pár písniček a... Tak se kolik vás je dohromady? Nás je 8 kusů. Asi 8, to je hodně. No, tak jako... No, a všichni jste v takovém už věku, že jste ženatý, ne? No, to zase moc ne úplně. To jako... Jak to? No, tak nějak se do toho jakoby neženeme úplně, tak... Počkejte, no, se jako neženete, no, ale tak na druhou stranu, tak, takový průměr kapely je kolik věkovej? No, tak já jsem ve prostřed, mě 42. No, tak to se nedá říct, že byste se hnal jako vyloženě. Jako přijde doba, kdy by bylo možná stálo za zvážení. Co? Máte nějaký špatný zkušenost? To ne, já ještě jsem ženatý nebyl, ale... Vy jste ještě nebyl? Ne, ještě ne. Takže já prostě jako spíš to nemám rád tohle téma, no. To je tady ale nejoblíbenější téma. Já právě vím a je to takový... No, ale na tom není nic špatného, že jste ženatý nebyl. To jako jo, to říkám doma furt. No ale tak proč by to mělo být blbý téma pro vás? To je krásný. No tak já nevím, tak nedávno... Podívejte, zatím jste chybu neudělal. No a času je vždycky dost. Já jenom, že mě zarazilo, že jste řekl, no tak jako my na tohle nejedeme, tak jsem si říkal, jestli to máte jako nějaký pořekadlo. Kapel. A tak nemáme to jako pořekadlo, ale tak jako nějak vždycky jsme... Možná to je taky důvod, proč jste... Vlastně nevím proč, ale jako... Tak nějak se... Tak nějak jako intuitivně mám pocit, že to úplně... Není jako... Cesta jak jako... Z toho vybruslit nějak. Přitom stačí pro příště říct, já jsem měl vztah, nedávno skončil, nerad bych se k tomu vracel. Ještě to je živý a každý moderátor odskočí, jak zajít, že jo? No, tak... A když takhle bodevřeně řeknete, jako, že to není tak úplně koncept, no, tak člověku to zbudí zvědavost. Naději k tomu, že byste dal nebo, že vás je tam víc, takhle jako. No my jsme tak půl na půl. Jo. Ženatý, neženatý, no. No ne, já myslím, neženatý, ale jako rozvedený, neženatý, nebo vůbec neženatý? Ne, rozvedený tam není nikdo. Nikdo? Ne. Tak vy jste ale vzácná kapela. No my jakoby docela máme, řekl bych, dlouhodobý ty vztahy a tak, jako nemáme, nejsme žádný takový přelétavky moc. A mě byl ten název Divokej Bill, já hned mám představu, že to je všechno divoký, no vy jste takovej hodnej byl. Když slavíme už 20 let, jako, tak první... Na začátku to bylo divočejší, teďka to jako... A teď holky za váma chodí, jste úspěšní s tou kapelou, tam holky motají, že já to viděl kolikrát. Kolem mě prošli za těma muzikantama. Takže jako nedá se říct, že byste neměli příležitost. Jako každý jinak, já si radši vypiju, jak se říká, no tak... Aby jakoby nebyly trable, že víš, že jako nějaké pokušení jakoby je. Nějaké pokušení je, ale nevím, jestli můžu jako nechat nahlídnout, nebo mám takový pocit, že třeba ty méně známý kapely, to mají možná lepší jakoby v tomhle. No to jo. Protože jako dneska už jako člověk je prostě úplně nesmyslně na očích, že jo, tak jako... No to jo, to, a mě zaujalo to, že si radši vypijete. To znamená, jako se objeví pokušení, ale vy zůstanete u toho si vypít, čili pokušení zmizí, protože přijde blahospití, že jo? A co si dáte, když si chcete vypít? No tak jako, teď jsme se zrovna bavili tadyhle v zákulisí, že jsme byli na Moravě, tak já mám nejradši slivovici, no, když si... Jo. No. Já nejradši víno, slivovici a... Prostě... Takhle, je něco, co nepijete? No, ne. Pivo do toho. Pivo? Ne, já si dám srandu, to přeháním. Prostě ne, tak... Ale slivovici máte rád? Slivovici mám asi tak nejradši, protože prostě mám pocit, že to jako je takový jadrný a že to má prostě... Je to je, patu a kolik tak vy vypijete slivovice, abyste šel jako úplně při vědomí si lehnout? To já zase mám jakoby tohleto dobrý, já nejsem žádný jakoby opilec. Ne, já prostě si dám pár... Já jsem právě doufal, že jste aspoň opilec. Ne. Jo, takhle. Co jsi říkal, toho ženský nezajímají, on se tak zle, že si nelehne. Což je recept taky, co si budeme nalhávat, že jo? Ne. Čili vy si dáte 3 štamprlátka a jdete si spořádaně lehnout? Ne, to ne, to je každý den jiný, ale prostě není to... Není to, že bych prostě neměl tu klapku. Já mám fakt jako dobrý, musím říct, že mám takovou tu klapku, najednou mě to přestane bavit. Jako směju se, sranda, pohoda, odsejpá to, parádička, forky. A najednou to prostě klapka a domů, a je to. Nikomu nic neřeknu, nezaplatím a jdu domů. No počkejte, a jdete domů a to se vám nestalo třeba, že byste buď na cestu domů třeba potkal nějakou... Minule jsem dokonce jeden tam nechal kolo v hospodě. Že prostě jsem to... No, vy to popisujete jako takový dobrodružství, ale... Já myslím, jestli jste třeba právě nenarazil na to, že některá známá nebo přítelkyně nebo faninka, že jo, když takhle něco si vypijete, že by řekla, že vás doprovodí, nebo... Já si tě vezmu. To nemůžu. A tady máte. Opravdu... On nemá problém, jako, že by o něj ženy nestály, že ne? Ne, vy jste fakt narazil jako na typa, který jakoby... Já to fakt nejsem moc, jakoby. Na ty ženský, mě to prostě nebere, no protože tam, mně přijde, že tam hromada problémů s těma ženskýma. Který jakoby za to nestojí. Takže já prostě, když vidím, co se občas jako ve okolí děje, že jo, kvůli takovýhle věci. Myslíte, prostě tak jako... vůbec to vytěsňuju z hlavy a salám banánem, mám svoje písničky prostě a prostě já vám rozumím, ale počkejte, aby jsme to vyjasnili. Já vám to nepředkládám jako vadu nebo vinu, já to obdivuju. Fakt? Jo, protože já představa, že místo toho, abych se nechal rozčilit ženou, že si půjdu zahrát na kytaru, jednak to neumím, jednak si to neumím představit. Tam za vodou, jakože mě to jako nedá. Na druhou stranu, jako tak, mně se ženy líbí, já je obdivuju, mně se to zdá úžasný. Já to mně se taky líbí, jo jasně. To já myslím, že právě máte takový na ně, že to je takový problematický bod pro vás. Takže i když je pěkná, řeknete si dobře, ale tak problém... Já to i... Já už jsem jakoby v podstatě starší typ, jo, taky tak starý. Jste starší typ, jo. A já jsem prostě celoživotním sledováním. No. Teďko... Došel k tomu, no, že prostě je lepší se to neřešit, jakoby. Ale ono to někdy neřešíte a najednou žijete s ženou. A já ženu mám. Máte ženu? No jasně, že mám ženu. Já ženu mám, ale ostatní, že jo, mě ne, jako... Jo, vy máte ženu? Já mám ženu. Taky... To jsme si nerozuměli. A taky... No jasně, že jo. Takhle, není to sestra. Ne. Ženu mám a je to faninka, taky je, jako vlastně jsem jí potkal. Na to mě stačí, že ženu máte. No. Vy jste myslel ženu k ženě, jako ty navíc. No ty další no ženy, otěklu. Na to bych se neptal tady. Tak to jsme si... Kdybyste řekl, mám ženu, tak bych neřekl, no a taky jako klape vám to. Přece se nebudu ptát na jiný ženy, když máte... No právě, to je vlastně to celou dobu, proč se mi do toho moc nechce o tom povídat, jo? A tak jste... Ale teď zpětně, tak jako úplně jistý jste v tom nebyl, byste? Ne, tak... Takový přinaměklej malinko. Nechce se mi o tom mluvit. Tak... Ne, tak já jsem vycházel z toho, že víte, že mám ženu. Já jsem se ptal tady, jestli jste ženatý, jste řekl ani tak ne, u nás to nejede. Jo takhle, já nejsem ženatý. Takže máte partnerku? Říká se tomu partnerka, partnerku, no. No, říká, no. A teď, až se vrátím domů, tak se budu muset oženit, proto jsem nechtěl. Václav Bláha!